Čus lidi, vítám vás u dalšího videa z nové série Islandcraft. Tak přesně tak, máme novou sérii. Tady nám Adam hází. Díky. Díky moc. A je to vlastně Adamův server lomeno svět, kde tady vlastně hrajeme na ostrovech. On už natáčel z toho jedno video. A já jsem se tady včera tak jako bych zabydlel. Adam mi dal tady ten ostrov. Tohle tu prostě bídáckou platformu. Já jsem se úplně nebyl, jestli mě tady vysadil na lodi a jako nebyl jsem si jistý, jestli dělá srandu, ale jo, bohužel. A nebo ne, jako je to tady malý, ale já se tady samozřejmě ještě vylepším. Jo. Ne, to neodeslal, samozřejmě. Jo. Tak chtěl bych si pár chvilku odpočinout od craftu, protože teďka byly tak 4 díly hnedka za sebou. Takže jo, tak zdravím do videa, ok, já ti taky zdravím, Adame. A budete ho mít v popisku videa a dejte mu odběr. A Arterovi samozřejmě taky, to budete mít taky v popisku videa. Já se na to teda nezapomenu, což doufám, že nezapomenu. Takže teď se mě momentálně bohužel despawnuly věci a to se mě stalo i na craftu. Jo, prosím vás, připojil jsem se tam a neměl jsem nic, neměl jsem můj enchantovaný trojzubec, moje enchantované pruty, neměl jsem své brnění, železné věci, prostě nic. Aspoň, že jsem měl diamanty v bedně, ale bohužel teda. Ale Fopo byl tak hodný a dal mi železný nástroje, takže moc děkuju Fopo a díky, že jsi byl hodný a dal jsi mi takové věci. Jinak já jsem si včera začal už stavět baráček. Takový malinký. A právě já ty hrany, tak chci mít tady z těch cihel, protože já upřímně jsem z těch cihel stavěl jakože hodně málokrát. Hej, otevři se, jo, díky. A proto právě bych to chtěl vyzkoušet, jak to bude vypadat a snad to bude teda jako vypadat dobře. Byl by jsem rád, kdyby to vypadalo dobře. Tak, teď si to tady, zatím jakoby ten dům bude takový malý, jakoby jsem viděl, co tam má Adam, tak jako ten má hradby, samozřejmě ty si tady uděláme taky, ale jakože to až trošku později, protože ještě na to nemáme úplně materiál a když se mě teďka ty věci byly tak hodně a respawnuly se mi z neznámého důvodu, tak vlastně jsem přišel o všechno, no, bohužel. Hele, nazdar. Pan Arte říkal, že bude bydlet se mnou, ale asi to tak jako nevypadá. Jo, tady mám takovýhle most. Zatím vypadá hnusně, ale bude to vypadat líp. A tady něco vymyslete, co by jsem tady mohl dát. Jakože já upřímně fakt nevím. Ale něco tam rozhodně chci mít. Počkej, já tady můžu... Aha. Ok, tak já to pak ještě musím zvednout, já jsem nevěděl, že na to můžu vyskočit. A teď si udělám tady boom, tyčky, udělám si tady krumpáč a tady jsou doly, jak jsem kopal, jakože svůj branch mine, tak tady si natěžím jenom pár šutráků, aby jsem měl na meč a na takové prostě věci. A já si právě vypejkám to kelp, protože ty kelpové bloky, tak ty jsou jakoby by měly být lepší a jak koulový bloky, ale zatím to tak teda nevypadá, ale tak nebudeme se k tomu vyjadřovat, samozřejmě. Ne, jakoby tak, jako možná to tak je, ale mně to jenom tak prostě nepřijde, že to je nějaký extrémně rychlý, takže tak no. Vážení přátelé, děláme si tady další cihličky. Ok, ale snad ten dům bude vypadat pěkně. Jakoby já upřímně nevím, jak to tady bude vypadat. Já jsem si zapomněl udělat ještě lopatku. Děláme si ještě lopatku.
Děláme si lopatku a budeme to, jak jsme natěžit klej. Tady. Jeden klej, tak to stačit nebude. A měl jsem ještě železo, kámo. Jasně, kámo, ale mě to na tom craftu třeba tak strašně naštvalo. A ještě, jo, za první moje obchody mi dneska vůbec nevydělávají, takže fakt jako super. Takže jsem docela v mínusu vlastně, co jsem do toho dal. Takže jo, v pohodě. A já jsem vlastně tady chtěl natáčet s Adamem a Arterem, ale ono tam nešel slyšet zvuk, když jsme to zkoušeli, nevím proč, ale když natáčíme třeba k Adamovi tak to, nebo k Arterovi, tak to normálně funguje, ale u mě to prostě nefunguje, takže bohužel budu tady sám a jestli se to někdy spraví, tak tady určitě bude potom i Arter s Adamem, protože aby byli poprvé už konečně na mém kanále teda. Tak, poplujeme si tam vypít ten klej. Šup, šup, šup. Tak, super. OK. Jako já si furt říkám, hele, mám stack, to už by mohlo stačit a no, ono většinou ne. OK. Au. Nesmím umřít, já tam nemám spawn. Jo, jen bych jsem chtěl dodat, že tam nemám spawn. Na tom ostrově. Já nemám ani jednu vlnu, protože u mě se tam nespawnují absolutně žádný zvířata. Takže z začátku jsem taky žil jenom tady z těch kelpů. Nebo z těch řas prostě, že jo, česky, chápeme se. Takže jako to bylo taky fakt super. Úplně nejvíc kvalitní. Tak, tady doplujeme. Tady bych se chtěla taky natočit pár dílů, jakože. Nebo pár, jakože myslím tím teďka kousek si odpočineme od craftu a natočíme tady. Ještě mám v plánu další prostě ukázky lektvarů a zapomněli jsme úplně na moji sérii, takže takže tak. Ještě mám toho dost. Ale craftem mě teďka baví. A i včera, když jsem tu chvilku hrál tady na Island Craftu, tak upřejmě doufám, že se takhle jmenuje, jo, jako, když tak ty, promiň, Adame, jestli to řeknu nějak blbě, ale ne, já nesmím umřít. Vy teďka nevidíte nic, já si furt musím uvědomit to, že na tom YouTube, ne. Aha. Jo. Vypadá to, jestli toho nikdo nevšiml, ale kdyby jakoby někdo byl třeba tak hodnej, jo, můj ostrov, tady je hlavní ostrov, jen tak jakože by the way, a můj ostrov je tamhle od něj. A někde tamhle je Adamův ostrov, myslím teda. Já se tady ještě neumůžu zorientovat vůbec. Počkej, ty ovce jsou u mě? Počkej, co? Nejsou. To není můj ostrov, kámo. To není můj ostrov. Ne, kámo, já jsem zase zmatenej. Já plavu asi blbou stranou. Já plavu blbou stranou, no. No, já plavu blbou stranou. Nevím, kdybyste to jakože... Tady to nevím upřímně, tamhle nevím, či je to ostrov. Já mám ostrov teda touhle stranou, OK? Ach jo, myslel, že už tam mám ovce. Škoda. Tak to je blbý. A potřebuju měl jsem od Adama, nebo kdo mě to dal, nevím, tady ještě hraje, počkej, jak se jmenuje? Enorix. Tak myslím, že on má, myslím, nebo nevím, jestli je kluk nebo holka, ale má prostě skin holky, ale OK. A ta nebo ten mě dala Emerald, tak z začátku jsem byl jako rád samozřejmě, že jo. Jsem potřeboval strašně na začátek. Ale pak mě dali asi 2 staky hlíny, takže jsem se tady rozšířoval, ale prostě jak se mě respawnuly ty věci, tak nevím z jakého důvodu upřímně, jo. OK, trošku se to seká. A ještě by jsem, nebo ne, hele, nic.
Vůbec nic. OK, tak to by bylo pro dnešní video z Island Craftu všechno. Jen jsem vám tady prostě chtěl ukázat, že budu mít novou sérii, tohle nemělo být žádný velký video. V dalším videu snad budu mít už lepší věci a podíváme se i k Adamovi na ostrov, prohlídneme si hlavní ostrov a možná i Arthurův ostrov, jestli nějaký bude mít. Takže to bude pro asi dnešní video všechno. Jestli se vám líbilo, dejte like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím, tak čau čau.